krásně i slunce svítí, ale já už zase visím na sociální síti. Počasí parádní a den jak květ. A já opět startuji svůj virtuální svět, kde ač se to nezdá, je každý člověk hvězda, tedy až na Marka Fireisla. Stačí tak málo zapnout svůj notebook, otevřít prohlížeč a načíst Facebook. www.facebook.com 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 Mája je ve vztahu a Lence se to líbí, Šimon má depku a Standa seká dříví, Lukáš má zkouškový a jak se mám já, tak to se nikdo nedoví. Verča podle kvízu úžasně líbá, Robert Kudláček chlapce příliš střídá, Bára je v sexu super extra třída a Marek je trapný, tak to je tedy bída. www.facebook.com Je to naše vesnice. www.facebook.com Leze všem lidem do palice. www.facebook.com Znám všechny lidi z naší ulice. www.facebook.com Žijeme virtuální životy, nevnímáme venkovní teploty, ani jiné hodnoty. A jako další metu, dáme zrychlení internetu. S kým zrovna chodí, všichni jsme na stejné virtuální lodi. Kdo není na fejsku, jako by nebyl, a který chlapec se chová jak debil. Čím dál víc holky problémy řeší, kluci jim přejí všechno nejlepší. Jsem hrozně naštvaná. Ozval se mi, jsem šťastná, opravdu šťastná. Matka zas dneska příšerně prudí, být doma přátelé mě opravdu nudí. Marta je ve vztahu a Lenku to žere, protože jí právě přebrala přítele. Dobré ráno, dobrou noc, škola už mě sere, mocinky moc. www.facebook.com www.facebook.com www.facebook.com